Do Městského divadla v Mladé Boleslavi zavítal akademický sochař Olbram Zoubek. Jeho nepřehlédnutelná vystavená díla ocenila spousta návštěvníků. Na místě byly k vidění sochy z bronzu a cementu. Každou z nich přitom umělec obohatil zajímavým vyprávěním. Minulý týden Městské divadlo Mladá Boleslav uvedlo první gala večer ve své novodobé historii. Zahájení gala večera předcházela vernisáž plastik akademického sochaře Olbrama Zoubka. Světově proslulý výtvarník, který v mládí uvažoval i o kariéře herce, nám poskytl následující rozhovor. Poprvé v Boleslavi nebo pokolikáté v Boleslavi? Už jste tady někdy vystavoval? Už někdy projel Boleslaví, ale nevystavoval. To je pro ně panenská půda. Že máte dnes tady vlastně premiéru. Pojďte malinko nám prozradit, jak jste se vlastně dostal k tomu, že vás oslovilo výtvarné umění a sochařina. Formovala vás už vaše původní rodina? No, moc ne. Maminka byla učitelka, tatínek byl bankovní úředník, takže jako k tomu umění jsem se dostal spíš vlastní silou potom. Vy jste vlastně vyzrál, nebo respektive dostal jste se na školu v době, kdy se zrovna asi svoboda umění moc zrovna nenosila. Malinko se malovali a stvárňovali ty Stachanovci a úderníci. Bylo těžké v takové době uplatnit nějaký svůj talent? To není přesný. Já jsem stal 45. To ještě bylo dobrý, do 48. Začalo potom. Já jsem pak šel na vojnu v 48. Nevzal si odklad a když jsem se vrátil, tak už byla sorela, znáte to slovo? Ano, v plným proudu, už se dělali, skončili Stachanovci a Stalinové a takový. Takže to jsem, já jsem nedělal, takže jsem potom po škole si zůstal ve stínu, protože na slunci byli ty autoři tyhle těch politických témat, já jsem nedělal, no ale živil jsem se restaurováním v té době, ne špatně, to bylo taky hezký povolání. Vlastně ve všech horších dobách, za Stalina, za Brežněva, za Gottwalda, za Husáka, jsem hlavně restauroval. Byl to tak trošku únik od toho, aby si třeba člověk nezadal? Ano, to byl únik, to byla práce nepolitická a krásná. Pojďme k vašemu dílu, dá se říct, že už je světově známé. Jste renomou, nepřeháním vůbec, a navíc je srozumitelné, dokáže ho identifikovat i laik, který se o výtvarné umění zrovna až tak nějak hluboce nezajímá. Je to výhoda mít takový rukopis, že ho většina lidí dokáže identifikovat a rozeznat? No já myslím, že to není nevýhoda. To, když lidi přijde, říká, je, to je ten, co dělal ten pomník na Petříně, že jo, tak to mě těší, že to poznají. Ale to není žádný zvláštní rukopis, tak to vyšlo, no. Takovou strukturu dělám, a čitelné věci dělám, vytvářený moc zašifrovaný, současný. Ať to dělá, kdo se mu to líbí, ale já to dělat nechci a nebudu. Nacházíme se v secesní budově. Jak si myslíte, že těm vašim dílům bude secese slušet? Jak se to bude navzájem doplňovat? No, to je krásná budova. Já myslím, že dobrý umění secesní, dobrý uměním jiným se snáší. Když je oboje dobrý, tak to jde. Výstava plastik Olbrama Zoubka je veřejnosti přístupná ve foaje divadla i mimo dobu divadelních představení. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Městské divadlo Mladá Boleslav.